Dobré ráno, já vás vítám u dnešního vlogu a dnešní vlog bude vlog z online školy. Není covid, nemáme karantén nebo něco takového, akorát má sněžit, nebo má být jako velká zima nebo co. Jo, má sněžit? Jenom malinko, ale a pak pršet celý den. A jako 2 stupně tady. Je to počasí. Vidíte, má sněžit tak hodinu. A kvůli tomu nejdu do školy. Řecko! We love! Ale zase bude jako šílená zima a tak. Takže jsem hrozně ráda, že někam nemusím. Je 7:40, kde začíná škola v 8:30. Tak jsem se probudila. To je úplně nejlepší, že jsem se nemusela budit v 6:40. Je 8:15 a já jsem se právě nasnídala a pak jsem šla vyčistit zuby, udělat skincare a tak. No, já teď koukám na makléři z Hollywoodu a hrozně mě to baví. Teď je mě zima. Reálně hodně velká zima. Takže asi půjdu udělat čaj. Teď jsem season 2, episode 5. A moje první hodina dneska je psychologie. Naštěstí mám školu jenom do 1:15, to sakra děje. Jo, za 12 minut, že mám psychologii. Ale já si nejdřív udělám čaj. Tady je můj neoblíbenější čaj, on je tak dobrý. Teď už jsem dala ohřátou vodu. Lidi, my máme mít kamery. Exposed to a number, subconsciously they cannot drift too far off from it. In this case, the same thing happened. Je 10:15 a já právě měla malou přestávku a teď mám matiku. Lidi, ono docela sněžilo, pršelo, já nevím ani co to bylo. Teď docela přestalo, ale jako nezapadli jsme jako žádný sníh. Nespadnu. Nespadnu? Já nevím, prostě, whatever. No, já vlastně, máme Teams, aplikaci, kterou používám ve škole. A já to jako otevírám, jo, ale včera jsem prostě nějak neotevřela. Jsem dělala matiku pro moji soukromou hodinu, protože mi dala hodně domácích úkolů. A já jsem se prostě na ten Teams nepodívala a ta učitelka tam dala post, jakože, guys, like, we will have online school tomorrow and you will have to have your cameras on, ne? A já to samozřejmě neviděla. Prostě jsem zjistila 2 minuty před tou psychologií, že tam budu muset mít puštěnou tu kameru, takže jsem vylezla z postele. Jsem si dala moji mikinu na sobě, jenom mám jako pyžamo. Ach, kde je matika? A teď mám matiku. Oni vždycky musí talk, udělat... Talk, please mute it on your own, okay? Okay. If it is to answer, you can... Okay. Psychology. So, it was a bit the false alarm about the weather. From what I heard from the news, it wasn't such a bad weather. Okay. Sometimes... Tady mám kafe. I don't have a line tomorrow, too. There is an indication here, a symbol that indicates, oh, these side lengths are equal. So this triangle is an isosceles triangle. Teď jsem měla angličtinu a my jsme museli dělat takovou slovovou práci essay. A jako mám do 7. února to dodělat, ale to je dost těžký. My teď děláme Miss Julie od August Strindberg, nevím, jestli znát tu knížku. Ono, to bylo jako v divadlu a naši furt to vlastně hrajou v divadlu. Je to play. A je to taková hrozně komplex otázka a museli jsme přečíst takový research paper, protože to má něco dohromady udělat s psychologií a je to úplně bye. Já se nebudu ani snažit vysvětlovat v češtině, protože to nejde. Je 1 hodina a právě mi skončila škola, takže mám velkou radost. Dneska se budu muset ještě učit, já mám jako soukromou hodinu matiky, takže jsem úplně jako neskončila. Teď se jdu na obědvat, aby jsem to všechno stačila.
protože chci i natáčet jedno video a možná do posilovny a pak. Pozdrav vlogec. Ahoj. Sofie je dneska produktivní, jdeme točit 2 videa teďkon. Takže točí za jeden den 3 videa. Produktiv queen. Mám geny po tobě. Ano, ano. Na matiku. Ne, na to, aby si byla produktivní. Ne, ale 2+1 jsou 3. Výborně. Prosím tě. No, prší tam trošku, sněží. Lidi, ono to je docela bílý. No jo, trošku, viď? Jo. To je naše zima v Řecku. Ukážeš jim na 1, 2, 3, co točíme? 1, 2 a 3. Nevšímejte si to. Tady máme Sephoru. Pyžamo. To jsou všechno produkty mojí mamky. Já si myslím, že máš trošku shopping addiction. Ne, já jenom mám ráda Sephoru. Nejka produkty. To vždycky, když někam jedeme, tak si nekupujeme magnety, nebo si nekupujeme čepici, nebo tričko, ale vždycky si kupujeme něco ze Sephory. A potom máme památku. Girl math. Ano. Sváně spočíte, kolik tady je produktu. Tak a jdeme točit. Kdo to uhádne, dostane bonbon. A potom, to jsou moje produkty. To je lavor tvojich. Jo, ale vlastně. Nic neříkej. Ach jo. Lidi, tak já mám jednu otázku. Znáte tady tu značku, Tokiko Milano? Máte to v Čechách? Protože v Řecku je to hrozně populární a já bych chtěla udělat celý video, že to zkouším a jako recenzi na to, ale nevím, jestli to máte v Čechách a jestli to bude vás zajímat. Jestli vás to bude zajímat. Nechrochte, když tě opravuje, aby jsi mluvila správně česky. To vystři. No to nevystři, no to tam nechám. Vystřihni. Vystřihni. Když něco řeknu. Vystřihni. Jak chrochtáš na maminku. Ještě opravdu, abys mluvila správně česky. Takže jsem se vás... No, to si řeknu hezky. Jsem se vás chtěla zeptat, jestli má Tokiko Milano, jestli to má vůbec cenu točit to video, nebo jestli budete říkat, co to je. Jo, nemám tady ještě náhodou. Jo, tady to je virální na TikToku. No vidíš to. A počkat, i ta Flawless Filter je virální, ale to je trošku tmavý na mě. Ten blush není virální od Kylie, viď? Jo, tady mám další Lip Kits. Ukázat moji obsesi s Kylie Lip Kits. Já tady hlavně vedle, to nepomotáme. Takže můžete čekat na to video. Video v neděli. Kdo počká, ten se dočká. Teda mám ten make-up, který jsem si udělala v tom videu. On to vypadá hodně takový clean girl. Alex Earl. Já jsem si říkala, jak všechny ty na tom TikToku mají tak glowy, hezký base. Tak teď už vím. Oni si dávají 150 skincare produktů, 3 tóny blushe, nějaký lip gloss, lip liner a hrozně málo eye makeup, aby to bylo jako takový clean girl. Tady mám všechny ty swatches. To video vyjde brzo. Ale já jsem hrozně unavená. Já mám jeden test ve čtvrtek, ale můžu se učit na to zítra. Protože už to všechno vím, takže to fajn. Já se vůbec nebudu učit, já prostě nemám náladu na to a nemám nic na zítřek. Takže se půjdu vysprchovat, smýt si ty 2 kila make-upu, jak mám na sobě a koukat se na Gossip Girl. Good morning, je další den a dnes jdu do školy, bohužel. Je otevřená dneska, nemám online hodinu, ale lidi, ono tam strašně leje. Jako úplně šíleně. Že se tam vůbec jako nechce. Já bych hrozně ráda dneska zůstala doma, protože my máme 8 hodin dneska a vlastně
Mám jenom ve středu a v pátek 8 hodin. Aspoň zítra končím dřív. Ale já tam nechci v tom deště, v té zimě prostě. Kdybych mohla zůstat doma v mojí posteli. Já vím, že pro vás to je hrozně vtipný, protože vy tam máte minus a jdete do školy. Ale tady je Řecko, jo, a my na to nejsme zvyklí. Já bych nejraději byla pod dekou. Já prostě nechci tam být při té informatice. Kdybych měla tu informatiku online, tak tam prostě nemusím dávat pozor. A můžu si dělat, co chcete. Anyways. A mám i němčinu, angličtinu a environmental science. Když hned ty hodiny jsou jako jednoduchý. Jsem oblečená. Aktovku mám připravenou. Dneska po škole mám němčinu, soukromou hodinu. A taky se musím učit na jeden test psychologie, ale není to ani test na nový látce, je to jenom research methods, což je jako dost jednoduchý, to, protože vždycky v té psychologii jsou experimenty a jako spíš musíš se naučit ty typy experimentů a jaký ty pravidla při těch experimentech. Teď já tady mám takový binec, jako to je nemožný. 8.12. Huh. Tak jdu do školy. Hey guys. Update. Ještě to světlo je tak divný. Ono je 7 a já před chvilkou měla němčinu. 5:30 a pak jsem se jako naobědvala. Spíš večeře. No, pro mě to je oběd. Já obědvám hodně pozdě, když končím ve škole v 3:45. A když končím v 1:15, tak taky obědvám kolem 4. Protože jdu do posilny. Takže oběd mám dost pozdě, no. A teď se musím jít učit tu psychologii a mám i jeden úkol z informatiky, takže jdu udělat ten úkol z informatiky nejdřív a potom tu psychologii si zopakovat, tam to není nic těžkýho. Tak hodinu si to budu učit, bude to fajn. Informatika. Tohle jsem dělala. We love Excel. Už jsem se doučila psychologie, to je jako jednoduchý, to byly jenom 4 stránky. 5 stránek jenom. A vy se mě furt třeba ptáte, jak se učím a tak, takže teď popíšu tu moji techniku, strategii. Takže většina mých předmětů jsou teoretický, všechny kromě matiky. Jak mám psychologii, tak třeba jednou týdně nebo dvakrát týdně se k tomu snažím sednout a vidět, jakože, co jsem dělala ve třídě, protože my z toho píšeme test každý týden, takže to nějak pomáhá. A je to takový menší test vždycky, který trvá třeba 20 minut, když normálně naše testy trvají hodinu a půl. Takže po každý si udělám ty moje zápisky ve třídě a pak přijdu domů. A moje učitelka vždycky postne jako na Teams jeden Word dokument s vícema detailama a já si to všechno píšu do tady toho sešitu. Všechno tu teorii z toho Word dokument. Ono mě to hrozně pomáhá, jak mě si to píšu. Takže potom, když to přepíšu, jako první si to čtu nahlas. A potom, až si to přečtu nahlas třeba 2x nebo 3x a nějak to pochopím, tak si představím, že to někomu vysvětluju. Čumím do zdi a dělám jako, že to někomu vysvětluju. Já prostě, když se zeptám, like, what are research methods, tak prostě řeknu všechny ty research methods a všechno to říkám nahlas, jako mluvím sama za sebou. Možná si myslí moje rodiče, že jsem blázen, ale to funguje. A potom, až to udělám třeba 2x nebo 3x a myslím si, že jsem se to naučila, tak to všechno přepíšu ještě jednou, bez toho, abych na to koukala. Takhle vidím přesně, co si pamatuju a co si nepamatuju. A pak to, co si nepamatuju, tak to napíšu znovu. Takhle to pro mě funguje úplně fajn. Jakmile máme náš jako větší test, už to ani jako jsem to nepotřebuju učit, spíš jako si to přečtu párkrát a jsem fajn. A jestli jsem to zapomněla, tak to znovu napíšu. Ono to hrozně pomáhá, jak mi to píšete a třeba potom zase předstínám, že to někomu vysvětlu. To je všechno. A jakmile je to nějaký předmět jako matika, já osobně jakože nemám vůbec matematický mozek, prostě mi nejde matika, ale
já jsem vždycky propadávala, ale potom jsem se začala učit jako furt. Jako každý den třeba hodinu. Nebo jako to je trošku dramatický. Ale jako fakt hrozně moc jsem furt dělala ty problémy znovu a znovu a znovu. Jako každý den třeba přes vánoční prázdniny jsem snažila učit tu matiku tak 20 minut. Aspoň. Třeba dva, tři příklady stačí. A potom si to úplně naučíš a mi to šlo úplně automaticky dělat a dostala jsem nejlepší známku ve třídě. Takže snad to takhle bude pokračovat. Teď děláme trigonometrie, jak je to fajn. A myslím si, že jako určitě z toho nepropadnu. Nevím, jak dobrou známku dostanu, ale mě o to jde prostě, abych tu matiku udělala. Ale když to učíte furt a furt děláte ty problémy znovu a znovu a znovu, tak to fakt pomáhá. Já ještě mám jako soukromou hodinu, ale to už jsem měla minulý rok. A ta soukromá hodina ti pomůže spíš, aby si pochopil, jak máš dělat ty problémy, ale potom, když to neděláš furt dokola, tak jako stejně se nenaučíš. Tak dobře. Takže to je, jak se učím. Protože hodně jste se mě na to ptali. Update time je 11 hodin večer. A já teď půjdu spát, já jsem se koukala na Gossip Girl. A tady ukončím dnešní vlog. Doufám, že se vám líbil. Nezapomeňte mi zanechat like, taky mi udělat odběr a čau, do příštího videa.